Zdravím všichni, udáte ta pemnostík. Jak můžete vidět moje nové tričko, tak můžete se ho zakoupit na e-shopu, který by tam je v popisku. Jinak, tady před sebou mám dneska sushi. Mám tu nějakého lososa, nějaké různé blbosti, nevím co to je. Ani nevím, co je tahle ropa. A chystám se poprvé jsem v životě ochutnat tuto věc. Sushi! A jelikož to vypadá zajímavě, tak jsem se rozhodl to radši natočit, kdyby to byla poslední věc, kterou udělám. Ale nikdy jsem to nejedl, budete si myslet, že jsem z nějaký z jeskyně. Tyjo, co to je? To se jako... Ej, já to radši... Já to radši neřeším dobré. Fajn, takže co dám jako první? Počkejte, tak skválně nějak u sebe. Na to zlomím, ne? Vypadá to zajímavé, hele. Dám to do pusy, asi jo, že? Jo, nějak to drží, ale. Dobré, jdem na to. Ale jako... Celkem se to dá, chutná to jak losos z ryží, hej. Co k tomu, nebo co? To měl by bez tak ještě v něčem obalené, tyjo. Co to... Tohle... Ochutnáme další ještě jednu věc a vidím, co to se mnou dělá, tyjo. Vypadá to strašně divně, ale... Pojď. Ale drží to tvar, hele, drží to tvar. Radši nebudu říkat, jak to vypadá. Já to jebu. Fakt já to kašlu, to prostě se nedá. To fakt nejde. Závěrem to by bylo pro dnešní video všechno. Pokusím se to nějak sníst. Asi zůstanu v české kuchyně. A zatím ahoj. Co to dobré ale je? Dnešní video bylo dubované. A je to takový dubbing challenge.